Dámy a pánové, našimi dalšími hosty je Petra Nesvačilová a Jiří Havelka. Petra Nesvačilová a Jiří Havelka, dva herci, ale přišli jste spolu, což tady nebývá zvykem. Proč se to stalo? Jako už jste tady vlastně oba byli, že jo? No právě to taky celý nesedí, proč tady jsme? A možná je to chyba dramaturgie, nebo co, že vás pozvali oba? Je pravda, že to souvisí s filmem, kde jste spolu hráli tedy? My si z toho ukážeme kousek. Mě to trošku baví, jako. Jsem na to koukal, protože to je jako z Marsu. Jmenuje se to Mars, že jo? Natáčelo se to na té stanici pro výcvik na Mars, že jo? A tady z toho je taková ukázka. Ahoj, ale... tak já jsem Wendy. Tady, no a no, tady už je přijel? Panečku Petra. Protože chce vyhrát tady to soutěž. No, ale natáčelo se to tam, co je to výcvikový středisko na Mars, když on je nějaký starší, že jo? No, ono není úplně oficiální, ono je takový jako Mars... ještě teď abych to řekl dobře, Society, Mars Society, jasně. A je takový trošku amatérský, ale jezdí tam normálně vědecký skupiny na 14 dní, jo. Jo, jako chystat se trošku, kdyby náhodou. Jo, jo. No, ale tak vy jste to... to je... Já myslím, že to bude pro takový lidi jako já spíš. Ale... Tak je to taky součást vašich aktivit. Petra je taky dokumentaristka, že jste tam mohla dělat dokument zároveň? No, to jsem nemohla, protože na to nebyl čas. Jak to? No, jako to bylo tak... Náročný, no. Náročný. A vy tam hrajete dvojici spolu? Trochu, jakoby. Já pak hraju více dvojic. No, Petra hraje dvojici se vlastně s každým tam, co tam... Jo, takhle. No. A ta hraje takovou... Ženu pro Mars. Jakoby holku do dvojce, no. Jo. No, ale tak vy jste tam měli taková parta, co se znáte docela, ne? Nebo v rámci toho obsazení v tom filmu, že jo? Ano. No tak předpokládám, že to je avantgardní, ne? No, já myslím, že to je takový jak s tím jako Marzem, no, že tak o něm hodně víme a vlastně nic, tak to stejný tak o tom filmu platí, že vlastně se to nedá moc specifikovat. Nedá, no ale tak dá se... Avantgarda tam je náznakama, no. No ne, není to konvenční nějaký vyprávění pohádky, jak letíme na Mars. Je to jeden z mých starých snů, který jsem nikdy nezrealizoval. Česká kosmická výprava. Já jsem o tom vždycky snil a vždycky jsem měl představu, že ten raketodrom je v Divoký Šárce. Že tam jako stojí ta raketa a vždycky jsem snil o tom, že při startu, jak je to odpočítávání, se posede to do rozumívací zařízení. Takže už to 10, 9, najednou je et, ene, at, at. A ty říkají, cože? A snil jsem o tom, že s určitým šlendriánem se vyrazí do vesmíru. No tak se mi to trošku vybavilo a tohle asi je jiný pohled, ne? No, je. Je, jo. Jako pomocné ten šlendrián tam zůstává, protože je to vlastně česká výprava na Mars. No právě, tam musí být vždycky určitý... A je to v době, kdy už vlastně nikoho jiného to moc nezajímá tam jezdit, kdy už se to stalo běžným a dokonce už jako... post běžným a už to zajímá jenom Čechy. Ale prosím vás, vy toho máte teď oba víc, kromě Marsu, že jo? Hmm. I v takových těch běžných projektech, tak kdybyste to trošku... No tak já teď vlastně... Jste taková rozprouděná teďko, že jo? Jako... Umělecku. Já to mám ráda. Já mám ráda práci a jsem v tom taková pracovitá. To byla zajímavá myšlenka. No, byla, no. Já mám ráda práci, nervózní. Jsem pracovitá. Jsem trochu nervózní. A... Jiří, taky máte rád práci? Mám rád práci a jsem pracovitý. Jste taky pracovitý. Já bych vám za sebe chtěl říct, že mám rád práci, protože jsem pracovitý. A myslím, že i Václav, pokud není zraněný, tak má rád práci. A já mám rád svůj klid. Ne, ale... No, ale já se si všiml, ale že oba, i vy, Jiří, jste hrál teďko v čem? Teď jsem hrál v Po čem muži touží. Po čem ale maličko, no, to je velmi pro lidi, ne? Maličko, to je pro lidi. To je na zasmání. To je na zasmání. No, a vy nemáte nic takového?
takovýho lidovýho? No tak já mám, no tak taky maličko, ale právě na Primě jsem v seriálu Tátové na tahu, tam hraju paní učitelku prvního stupně. A už hrajete učitelky? No, už hraju učitelky. A už prvního stupně? A už prvního stupně, no jako prvňáčky. A nemyslíte krize školství nebo té televizní tvorby? Moje krize. A tom seš taky v Úsměvy osamělých mužů, ne? Úsměvy smutných mužů. A smutných, jo, jo. A myslíte si, že je hodně těch titulů, po čem touží muži, ženy, Úsměvy osamělých mužů, muži táhnou, ženy táhnou, nebo... Jo, že se dostává často jaksi ten znak pohlaví do těch názvů a dostává se obsahem i těch filmů. To je zvláštní možná fenomén doby, ne? Tak bylo to kdysi taky, ale ne v takovém množství, jak je to teď. A do toho nám šílí ta genderová vánice a ta sexuální revoluce. Máte s tím nějaký problém? Já jsem v pohodě. Takhle, jste v pohodě. Pardon, s čím? No, s muži. S muži? No, tak to nás těší. Awesome. Ale ne, myslím právě, že dneska už je to napováženo, protože vás může osočit nějaký ženský spolek, že jste znehodnotila postavení ženy ve společnosti. Ne, to já si myslím, že naopak podporuju. Jo. No, ale já podporuju i muže. Jo. A Jiří? No, já taky nějak to chápu genderově vyrovnaně, no. Já třeba právě teď jsem to probíral, teď jak je to hnutí to Me Too, tak já to tady řeším i v pořadu a jsem rád, že to budu moc probrat s váma. Já mám třeba ten problém genderově sexistický, proč se žena líčí, když jde z domu? No, aby jí to slušelo. Kde? Doma se... Venku. Venku. No. No, to je pěkný, ne? No, je to hezký. To je žvástu o sexuální rovnosti a gender. A ona se líčí, když jde od miláčka. Jako proč? No, protože má ještě šanci ráno chvilku vidět. Na líčenou. A tak to nemusí úplně znamenat, že jde od miláčka, ne když jde z domů. No. No, jde pryč. A dělá se daleko pěknější, než dosud tam byla. A co to je za hnutí teda? Když se jako ona se oblíkne a nalíčí, že ji nepoznáte, když odchází. Ale máte mžik, papá, je pryč. Celý den je nádherná někde. Pak se vrátí a rychle převlíc, umejt. A stará známa. Ale tak to musíme nazvat, Jiří, my muži. Ženy chytře nazvali to hnutí Me Too. A já tomuhle dávám pracovní název Fuck Me. Fuck Me Too. No ne tak. Máte partnerku, Jiří? Jo. No, a vy jste tohle nezažil ještě? Ne, nějak, nevím, nějak. A víte co, přitom bych to dal. Vy jste si toho nevšim asi. Já se to možná nevšim, no. Nevšim, no. Ono takhle, čím je žena starší, tím víc si toho všimnete potom. A do toho já navrhuju, ať se ženy líčej, když jdou domů. Venku, ať lítá šedá v tepláčkách. A když jde domů, může mít tu elektroměru líčidla. Si odevře na chodbě, namaluje, vezme si kožíšek, vestičku a zazvoní. A já řeknu, vítej doma. A tak mě zajímal, Jiří, jak se k tomu postaví, tak vy jste takový jako appeasement, prostě ústupkařní, no. No, jak jsem opatrnej tady s tím Me Too, že jo, se směšňováním a tak, je to smíšný. Já to nezesměšňuju, no, to Me Too. No trochu jo. Ne, já. No docela jo, jde. Jako Fuck Me je samozřejmě zesměšnění toho Me Too, že u nás no, je tak jako... No Fuck Me není žádný zesměšnění, to je velký problém, který se bojí kde kdo říct, včetně vás. No to ne, to ne, to... Za to se skrývá to, že se trošku relativizuje to Me Too a to je chyba.
No to se nerelativizuje. Ale tak vám nikdo nebere žádný práva, že jo? Že to můžete říct ženě, že s tím nesouhlasíte a jestli chce s váma být nadále, tak ať se nelíčí ven a líčí se doma. To jsem řekl párkrát, no. Tak pak z toho musíte vyvodit. Jenomže ona se odvolá na ty ostatní, že to tak dělají všichni. Tak je musíte obejít všechny, no, vysvětlit jim to. Ale já nechci znevažovat mít tuto, když chlap napadá ženu nebo něco, to mě bytostně odporný. Ale ženy mají takový obranný mechanismus, to chápu, a já bych zase chtěl pro nás takový ochranný mechanismus. Protože víte, kam se také dostaneme? Si neumíte představit. Ne, to je takhle to začíná. Je potřeba hájit to, jo. No, a já si... Stačí to o těch trubcích, který jsem slyšel. Jsem se úplně rozechvěl, hele. Ty to podcenili trubci, to je pravda. No, a to je furt takový, ne, a musíme a tak dále. A najednou budem stát a oni říkám, už jsem nelez. Přesně. Vy si to promyslete, Jiří, jestli se k nám přidáte s Václavem? K našemu hnutí Fuck Me. Jako s Fuck Me nemám problém. Tady. No. To jo, proberem to vzadu potom. Mm. Heslo vstupní je trubec. To je ono. To si dáme. To si dáme jako logo toho hnutí. A já už se těším, až budu říkat, co to je za brouka, a řeknu, to je trubec. Znáte příběh trubce? A když řeknou, neřeknu, Václave. A Václav přijde v tom skafandru a řekne, no, tady mám trubce. Včera oplodnil královnu, dneska už ho nechtějí pustit domů. A v druhé Petra ruce... No. Co chtěl říct, Petra Nesvačila? Já jsem vám to zkočil. A co jste chtěl říct? Václave, řekněte to, nebo Fuck Me, tam je to důležité. Ne. Že pak hned rozdáme přihlášky a jdeme do toho. Bude nás dost, Honzo. Bude nás dost. Já myslím taky. A se nás bude na Madéře. Petra Nesvačilová, Jiří Havelka.